Krásné dopoledne, vážení přátelé, a než se vrhnu do víru práce a portfolií a dalších jiných činností, které mě dnes ještě čekají až do večera, tak bych vám rád pohovořil o dvou lidech, kteří spolu zdánlivě nějak nesouvisí, ale naopak, nebo opak je pravdou, souvisí spolu velmi. Je to Ivan Martin Jirous, zvaný Magor, a je to Karel Kryl. Souvisí spolu tak, že jsou to jediní dva skuteční disidenti, které jsme měli. Jsou to lidé, kteří se nikdy neschrbili před komunistickým režimem, před žádnou garniturou, a oba dva shodně říkali, že jeden establishment nahradí establishment druhý. Magor to říkal o něco dříve, říkal to už v roce 1976, ještě před podpisem charty, a vyčítal Havlovi to, že bude jenom další garniturou a establishmentem a že se v podstatě nic moc nezmění. Tak vidíte, jak to bylo prorocké. A Karel Kryl, tak tam není pochyb o tom, že to byl největší negativní kritik po listopadové éry, a vzpomeňme si na to, jak o něm tehdy psali noviny, co o něm říkali novináři, sdělovací prostředky, s jakým despektem se o něm bavila tehdejší garnitura a klauni a estébáci kolem Václava Havla. Tito dva lidé dokázali za svůj život něco, co se jen tak někomu nepodaří, a to je to, že se v podstatě stali svědomím toho národa. Karel Kryl národním bardem samozřejmě a Ivan Martin Jirous, zvaný Magor, takovou excentrickou postavou, ale já opravdu vzpomínám na mnoha, já jsem ho teda osobně poznal, to bylo to štěstí, že v hospodě u Josefa jsme vypili na jedno pivo v Českém Krumlově, protože jsem jezdil navštěvovat své přátelé, a to jsou bratři Karamazovi. A já musím říct, že často vzpomínám na ty jeho pseudo vulgární a primitivistické básně, které ale měly poměrně velkou hloubku, jako Labutí písně a tak dále, Kartouzy a podobně. Ve své vlastně závěrečné éře psal hodně dětem knížky, moc krásné knihy. Já tady mám spoustu knih, jak teda od Magora Jirouse, tak o Magoru Jirousovi, tak od Karla Kryla, tak o Karlu Krylovi. A jsou to lidé, na které teď hodně myslím. Je to dáno tím, že ta doba, která je, kdy nám utahují šrouby nikoliv z Gazpromu, ale šrouby demokracie, šrouby volného myšlenkového pochodu, kdy si může každý říkat, co chce, bez ohledu na to, jestli se to hodí nebo nehodí, bez ohledu na to, jestli je to hloupé, vhodné a tak, tak vzpomínám na tyhle ty lidi, vzpomínám na 90. léta, které jsem prožil jako teenager v rané dospělosti. A to, jakým způsobem třeba byla česká soda, tak to je dneska něco nepředstavitelného pro mnohé mladé progresivisty a komsomolce, kteří by to neunesli samozřejmě. A je potřeba připomínat tyto lidi, protože podle mého názoru to byli opravdu skuteční disidenti. Je to z francouzského slova, myslím, disere, neboli odsednouci. A je potřeba tyto lidi připomínat, myslet na ně a dál na další generace přenášet jejich odkaz. Protože, vážení přátelé, já se domnívám, že pokud to takhle půjde dál, tak tento establishment, který tady teďkon je, a je to na celé Unii, nebo v celé Unii, ve Spojených státech a podobně, tak svými pseudohumanistickými, pseudodemokratickými, neuvěřitelnými výjevy
to, co dokážou vymyslet, já, vidíte, jsem proto úplně ztratil slovo, mě úplně vypadla slova, protože to je něco tak jako neskutečného, kdy oni staví 35 pohlaví, dělají úplně nesmyslná rozhodnutí, 24 záchodů a já nevím, co všechno, a uniká jim to podstatné, a to je ta svoboda, protože svoboda, ta se nedá koupit, svoboda se nedá nikde najít, dá se vybojovat, pokud jste v diktátorském režimu, a je potřeba o tu svobodu pečovat. Ona potřebuje naší péči jako květina, je potřeba jí zalévat, a o toho jsme tady my, lidé, abychom tyto věci ctili a abychom nezapomínali na to, že tady byli lidé, kteří za tu svobodu bojovali. Ať už to bylo v armádě, nebo to bylo na poli dramat, básníci, zpěváci, byli to lidé každodenní činnosti, v samizdatu a tak dále. A to, co se z toho stalo, tak samozřejmě zůstává taková chuť pelínku v ústech, protože to, co každý den teď přechází, to, co tady vidím, slyším a vnímám, tak mě nenechává chladným v žádném případě a udělám všechno pro to, abychom si mohli dál svobodně všechno říkat, abychom ctili ten názor jiného člověka bez ohledu na to, abychom mu dávali nějakou hloupacatou nálepku, že je blbej a tak dále. Ne. Neexistuje to, že je blbej názor. Existuje pouze to, že nejsme ochotní a schopní přijmout jiný rozdílný názor. Já vám, přátelé, přeji krásný zbytek dne a děkuji vám za přízeň.